Ahoj, asi po 100 letech jsem se rozhodla natočit další video a dneska bych chtěla ukázat, jak se ve Sci dá vymodulovat deska a taky bych chtěla ukázat, jak vyhodnotit vnitřní síly, co tam jsou vlastně za možnosti a co to všechno znamená. Takže vymyslela jsem si takový jednoduchý příklad. Uděláme si takhle dvě desky, které jsou vlastně stejné, jenom jsou jinak orientované. Ta deska bude mít 10x6 metrů, bude mít tloušťku 200 mm a na tu desku si pak ještě zadáme plošné zatížení 2 kN na metr čtvereční. Tak a od tohoto zatížení potom vypočítáme vnitřní síly a podíváme se, jak to teda na té desce vypadá a jestli to je podle našeho očekávání. První, co teda udělám, tak vytvořím si úplně nový projekt a vymodelujeme si to celé od začátku. Takže dám tady vlevo nahoře soubor a dám teda, že chci vytvořit nový projekt. Vyberu si materiál beton, konstrukci nechám obecnou XYZ a potvrdím OK. Začneme modelovat desku, takže půjdu do zadávacího panelu a spustím si příkaz pro desku. Můžete si zvolit materiál, já nechám tady ten výchozí a tloušťku nechám teda těch původních 200 mm a dám teda OK. Tak, teďka už můžu kurzorem tu desku zadávat. Pod příkazovou řádkou vidíme, že si můžeme zvolit i přímo nějaký tvar té desky, takže ta deska může být třeba nějaká kruhová, obdélníková nebo nějaký obecný polygon. Já si teda zvolím pro tu desku, že chci obdélníkový tvar, takže vyberu si tady nový obdélník. Tak, bod teda můžete klikat přímo už takhle myší, ale já bych chtěla zadat tu desku do počátku, takže začnu psát na příkazové řádce 0 mezera 0 mezera 0, což jsou 3 souřadnice XYZ. Oddělovač může být taky středník, takže 0 středník 0 středník 0 a potvrdím Entrem. Tak, máme první bod a ten druhý bod 6 bude xová souřadnice, 10 bude y a z bude 0. Tu nulu tam psát ani nemusíte, ale tak pro úplnost to tam teda zadám. Potvrdím Entrem a kolečkem myši můžu takhle odskrolovat. Tak, můžu si tu desku vybrat a podívat se, že tady opravdu mám ty vlastnosti, které mám nastavené. A teďka si tu desku teda podepřeme, nebo ještě předtím možná zadám tu druhou desku, takže příkaz deska. Nechám zase výchozích 200 mm tloušťku, tvar, že chci nový obdélník, kliknu si jeden bod kamkoliv a teďka bych chtěla od tohoto bodu zadat relativně tu druhou souřadnici. Dělá se to úplně stejně jako v AutoCADu, takže když chcete zadávat nějaké relativní souřadnice, tak napíšete zavináč na klávesnici a potom teda ty souřadnice, takže moje souřadnice xová bude 10, 6 bude y a z bude 0. Potvrdím Entrem. Zruším výběr Escapem. Teď si to ještě podepřeme, takže opět chci něco zadávat do toho mého prostoru, tak půjdu tady do zadávacího panelu a vyberu si tady liniovou podporu na hraně 2D. Já si to podepřu jako prostý nosník, protože abych měla jednoduchý ruční výpočet, abych to měla podepřené jako prostý nosník, tak potom ohybový moment bude 1/8 QL na druhou uprostřed rozpětí té desky. Tak, vyberu si teda liniovou podporu na hraně 2D. Nastavím si tady třeba rovnou, už že chci jednu podporu jako kloubovou, neposuvnou, dám OK. Klidně si můžu takhle vybrat tady tyhle 4 hrany. Tak, potvrdit Escapem a 2 podpory bych si chtěla upravit, aby byly kloubové, ale tentokrát posuvné, takže tady si vyberu tyhle 2 a ve vlastnostech si zvolím, aby to bylo jako posuvná podpora. Tak, doufám, že ty podpory jsou jasné, takže tak to vlastně v tomhle směru. To mám podepřené jako prostý nosník. Takže v tomhle směru potom očekávám ten moment 1/8 QL na druhou. Tak, teďka si tu desku ještě zatížíme, takže tady půjdu nahoru a dám si tady spravovat zatěžovací stavy. Dám si nový zatěžovací stav, nechám tam jenom zase 2 a dám teda zavřít. Ten zatěžovací stav si tady vyberu a do toho zatěžovacího stavu si teda vložím plošné zatížení -2 kN na metr čtvereční. Opět chci na tu desku zadávat něco, takže půjdu do zadávacího panelu, najdu si tady plošné zatížení na 2D, napíšu hodnotu zatížení -2 kN na metr čtvereční, dám OK a kliknu levým tlačítkem myši na ty desky, na které to chci zadat.
Když jsem s tím spokojená, potvrdím dvakrát escapem a mám to hotové. Vidím, že se mi skryly podpory, tak ty si můžu zapnout zase tady, abych je viděla. A teď to mám teda kompletně zadané, jak jsem chtěla. Jelikož to mám zadané, tak můžeme tady spustit výpočet. Co byste měli vždycky před výpočtem ještě udělat, je nastavit síť konečných prvků. Pro 2D prvky se nastavuje tady v tom třetím řádku. Je tady nějaká průměrná velikost 2D konečných prvků. Vidíme, že defaultně je to žádná celá 5 metrů. Jak tu síť nastavit? Opět na to plánuju další video, ale pro teď, abyste věděli obecné pravidlo, jak tu síť u 2D prvků nastavit, tak u desek můžete nastavit v rozmezí 2 až 3 tlouštěk té desky. Já mám teďka tloušťku té desky 200 mm, takže dvojnásobek je 400 mm, takže můžu klidně upravit na žádná celá 4, ale pořád i s tou hodnotou žádná celá 5 bych byla v tom rozmezí. Dále, co byste mohli nastavit, je metoda výpočtu těch vnitřních sil. Když si tady rozkliknu pokročilé nastavení řešiče, tak tady si můžete vybrat, podle jaké teorie se budou ty desky nebo ty plošné prvky počítat. Je tady buď Midlin, anebo Kirchhoff. Jenom řeknu v rychlosti, Kirchhoff se používá pro tenké desky, Midlin se používá pro tlusté desky, to asi víte. A jelikož já mám teďka tenkou desku, tak tady zvolím Kirchhoffa. Nastavení sítě a řešič mám teda nastavení, takže můžu tady spustit lineární výpočet. A my se teďka podíváme na ty výsledky. Tak, skryju si tady zatížení a podíváme se teda na výsledky. Kde je najdeme? Výsledky najdete tady, pod ikonou výsledky. Tady máte plochy a tady máte všechny vnitřní síly, které tady máme pro plochy dostupné. Není to teda jenom jakoby pro desky, ale samozřejmě i pro stěny nebo pro nějaké skořepiny. Takže jsou tady deformace, vnitřní síly a napětí. Tyhle stejné ikonky potom najdete tady v tomhle panelu, kterému se říká akční lišta. Tady máme výsledky a tady potom máte 2D vnitřní síly, napětí a ty deformace. Tak, já si zvolím tady ty 2D vnitřní síly a podíváme se, co tady teda máme. Nastavujeme tady teda nějaké vlastnosti v panelu vlastností. Typ výběru, jestli chci zobrazit ty výsledky na všech deskách nebo třeba jenom na této. Tak já můžu dát klidně teďka třeba výběr aktuální a budeme zobrazovat výsledky jenom zatím na této první desce. Typ zatížení můžete si vybrat, od jaké zatížení nebo od jaké kombinace chcete ty výsledky zobrazit. Já teďka dám teda zatěžovací stav a že chci zobrazit výsledky jenom od toho mého zatěžovacího stavu ZS2, kde mám zadané to zatížení tady tohle -2 kN na metr čtvereční, takže teďka nebudu řešit vlastní tíhu, i když vy byste samozřejmě měli. Já teďka budu pro zjednodušení zobrazovat výsledky jenom tady od tohoto plošného zatížení. Dále tady máme průměrování špiček. Zase je to taková problematika 2D výsledků na plošných prvcích, kdy vám tam můžou vznikat nějaké singularity, což jsou nějaké nepřesnosti ve výsledcích. Ty výsledky se dají právě potlačit nějakým průměrováním těch výsledků na nějaké oblasti. Jenom bych řekla, že to průměrování se dá dělat tady pomocí nějakých průměrovacích pásů. Ty byste našli tady v tom zadávacím panelu. Ve výpočtu a výsledky tady máme průměrovací pás. Když ho vlastně na tu desku zadáte a tady tohle aktivujete, tak ten v místě toho průměrovacího pásu se budou ty výsledky nějakým způsobem průměrovat. Nebudu to tady teďka vysvětlovat, zase by to bylo na nějaké další video, ale kdyby to náhodou někdo nutně potřeboval, tak SIA má vytvořené video, jak ty průměrovací pásy fungují, takže najdete ho normálně na YouTube. To video se jmenuje Efektivní používání nástrojů pro práci s plošnými dílci a jsou tam vysvětlené nejenom průměrovací pásy, ale třeba i integrační dílec, integrační pás. Tak, to je teda to průměrování špiček, takže to teďka přeskočím. A dále tady máme polohu. Jsou tady různé polohy zobrazování výsledků. Defaultně tady teda vidíme, že to je nějaká hodnota v uzlech zprůměrování na makro. Teďka to přeskočím. Dále tady máme systém LSS prvků sítě anebo LSS 2D dílec. To je v podstatě systém, v jakém se vám budou ty výsledky zobrazovat. LSS znamená lokální souřadný systém.
toho prvku, což je teda ta druhá možnost. LSS dívat znamená lokální souřadný systém desky, který si můžeme mimochodem i zobrazit tady v té 3D scéně. Tady tu ikonku oka, více voleb, tady máme lokální osy, teďka se mi ty výsledky budou zobrazovat vzhledem k těmto osám. Je tady ještě druhá možnost LSS prvku sítě, to se používá spíše třeba pro nějaké skořepiny nebo pro nějaké zakřivené prvky. A teďka co tady máme dále? Extrém, to je podobné, jako jsem vysvětlovala v předcházejících videích, doporučuji nechat extrém globální. Tak a teďka se dostáváme na typy hodnot, které chceme zobrazit tady v tom mém modelovém prostoru. Takže jsou tady nějaké různé hodnoty výsledků, jsou tady nějaké základní veličiny, hlavní veličiny, základní návrhové veličiny a výslednice. Tak, když si vyberu třeba základní veličiny, tak vidím, že tady mám nějaké hodnoty. Když se přepnu na hlavní veličiny, tak vidím, že tady mám zase nějaké další jiné hodnoty. Takže je tady spoustu nějakých hodnot vnitřních sil, ale my si řekneme nějaké základy, které byste třeba mohli použít a proč je to vhodné. Tak, začnu těmi základními veličinami a nejprve si tady třeba vysvětlíme nějaké ty hodnoty. Jsou tady nějaké hodnoty mx, my, to jsou ohybové momenty. To x znamená, že ten moment je ve směru lokální osy x toho prvku. Takže si to řídí tady tímhle malým souřadným systémem toho prvku, který si teda můžete aktivovat tady přes ty lokální osy. Nepleťte si to tady s tímhle souřadným systémem, to je globální souřadný systém. Ten vlastně s tím nemá nic společného. Teďka vidíme, že jsou teda stejné, ale může se stát, že budou někdy i jiné, takže jenom abyste věděli, že vnitřní síly jsou vždycky stažené tady k tomu malému lokálnímu souřadnému systému toho prvku. A u těch 2D prvků je to teda myšleno tak, že x je ve směru lokální osy x. Lokální osa x je ta červená, lokální osa y je ta zelená a zetová je teda ta modrá. Takže mx znamená, že ten moment působí tady v tomhle směru, ve směru té červené osy. Tak, já jsem říkala, že mě bude zajímat moment tady v tomhle směru, což je teda v tom směru té zelené osy. Takže mě bude zajímat hodnota my a můžeme si to teda spočítat na kalkulačce, kolik by to mělo vyjít. Moment je teda 1/8 QL na druhou, takže 1/8 krát Q, to je to zatížení, to máme 2, krát L na druhou, takže tady to rozpětí mám 10 metrů, takže krát 10 krát 10 a moment teda očekávám, že tam bude, tady vlastně v tomhle směru, uprostřed 25 kN. Tak se podíváme schválně, jestli to tak bude. Tak, dám teda obnovit, ještě si teda vyberu zpátky tu desku. A vidím, že teda skutečně, když se tady podívám na tu škálu, tak červená je přibližně 25 kN. Další síly, které tady jsou, tak je tady hodnota mxy, to je kroutící moment. Pro zajímavost si můžeme zobrazit, vypadá takto. Vx, Vx je teda smyková síla zase ve směru té lokální osy x, což je teda ta červená. Vy je smyková síla ve směru té lokální osy y v tom druhém směru. Nx a Ny jsou normálové síly těch prvků a Nxy je vodorovná složka smykové síly. V podstatě tady toto označení, které je ve SCI, byste našli i obecně v literaturách, kde jsou třeba popsané nějaké vnitřní síly desky. Pro ukázku v podstatě je to tady tento obrázek. To jsou teda ty základní veličiny. Možná bych teďka řekla něco o té poloze. Teďka tady mám nastavenou polohu v těžišti. To znamená, že se mi ty výsledky zobrazují takto jako v takových kostičkách. Ta poloha v podstatě znamená, jakým způsobem se vám ty výsledky průměrují. V těžištích znamená, že když máte nějakou tu síť konečných prvků, kterou tady můžu třeba nakreslit, takže takto mám nějakou síť na té desce, to je ta MKP síť. To v těžištích znamená, že ty výsledky se vám průměrují z uzlů té sítě do těžiště toho konečného prvku. Takže tady bych měla nějaké 4 hodnoty a když nastavím v těžišti, tak tady 4 hodnoty se mi takhle zprůměrují do toho těžiště. Jde to i vidět v tom nastavení kreslení 2D. To je vlastně takové okno, kde si můžete nastavit, jak se vám to tady bude zobrazovat. Teďka tady mám barvy, ale můžeme si zobrazit čísla. A taky zobrazit síť. Vyberu tu desku. Tak a když se na to podívám, tak vidím opravdu, že pro každý ten konečný prvek, což je ten čtvereček, mám 1 hodnotu. Tak, další poloha je v uzlech bez průměrování. Můžeme se podívat zase, jak to vypadá. Tak zase v tom nastavení kreslení 2D si dáme čísla.
A když se to tady přiblížím, tak možná si ještě zvětším trošku písmo, ať to líp vidíte. Tak v uzlech bez průměrování znamená, že se vám ty výsledky vůbec nějak neprůměrují a jsou to v podstatě úplně čisté výsledky té metody konečných prvků. Nicméně tyhle síly se třeba pro nějaké navrhování nepoužívají, je to tady spíš tak pro úplnost a nepoužívá se to z toho důvodu, že když se tady přepnu zpátky na ty izopásma, když se na to podíváme, tak vidíme, že ty výsledky jsou tady takové nespojité, takže je to takový rozsypaný čaj. Takže z toho důvodu se to nepoužívá. Tak, další poloha, která tady je, tak je v uzlech s průměrováním. Tak vidíme, že ty výsledky teda vypadají lépe a v uzlech s průměrováním znamená, že když mám takto síť konečných prvků opět, tak tady mám nějaký konečný prvek 1, tady mám druhý konečný prvek, tady je třetí, tady je čtvrtý. A v uzlech s průměrováním teda znamená, že se vám ty výsledky průměrují z těch jednotlivých konečných prvků takhle do toho uzlu a v tom uzlu potom máte jenom jednu hodnotu vlastně zprůměrovanou z těch 4 konečných prvků. Opět to bude možná vidět líp, když se to zobrazíme přes ty čísla. Když to přiblížím, tak vidíte, že v tom uzlu máte vždycky jenom jednu hodnotu. Tak, v uzlech s průměrováním na makro, tady v podstatě je to stejné nebo hodně podobné jako to v uzlech s průměrováním, takže zase se vám ty výsledky průměrují do uzlů sítí těch konečných prvků a makro je potom nějaká hrana, takže tohle platí třeba pokud máte vedle sebe namodelované třeba 2 desky, když to takhle namodeluju, nebo tady nakreslím, tak máte takhle nějakou desku S1, desku S2 a ty desky tady mají nějakou společnou hranu, což je vlastně tady tohle místo. A když tady máte v uzlech s průměrováním na makro, tak to znamená, že ty výsledky na té hraně se vám neprůměrují. To znamená, že na té hraně budete mít dvojí výsledky pro tuhle desku a pro tuhle desku. tuhle desku. A kterou teda hodnotu, nebo kterou tu polohu byste teda mohli použít, nebo měli použít, tak v zásadě nejčastěji se používá ta hodnota v těžištích. Výhoda je v tom, že tady tahle metoda vám dokáže zprůměrovat třeba nějaké singularity, tím, že se vám to průměruje do těžiště, tak třeba vám to dokáže vyhladit nějaké špičky výsledků, které nejsou reálné, a nebo se taky používá často tady ta hodnota v uzlech s průměrováním a to z toho důvodu, že prostě vypadá dobře, vypadá trošku líp, nejsou tam takové kostičky, takže když to tady ukážu. Takže tady tyhle 2 metody, nebo tyhle 2 polohy. Jinak obecně ty výsledky ze všech těch poloh by měly být víceméně stejné, takže byste si to mohli projít a zjistit, jestli se vám ty výsledky liší nebo ne. Pokud by se vám nelišily, tak v pořádku, je to pro vás kontrola, že ty výsledky máte správné, že máte správně nastavenou síť. Pokud by se vám ty výsledky mezi těmi polohami měnily, a to třeba dost, tak potom můžete zkusit zjemnit nastavení té sítě, případně můžete pátrat dál, proč ty výsledky jsou jiné. Jak říkám, mělo by to být přibližně ve všech případech stejné. Můžeme si to třeba ověřit, když si dám tu polohu v těžištích a zobrazíme si ten moment MY, jak jsem říkala, očekávaná hodnota je něco kolem 25 uprostřed, tak tady vidím, že pro polohu v těžištích to máme 25,45, v uzlech bez průměrování 25,57, furt to je kolem těch 25, takže v pořádku. V uzlech s průměrováním stále hodnota kolem 25 a hodnota v uzlech s průměrováním na makro úplně stejná. Takže vidím, že ty výsledky jsou cca stejné, takže vím, že tu nastavení síti mám správné a že asi jsou ty výsledky teda dobré. Tak, teďka bych se možná zaměřila na ty typy hodnot a jaké jsou mezi nimi rozdíly a kdy jsou vhodné. Tak ty základní veličiny jsou vhodné pro kontrolu s ručně vypočítanými silami, takže teďka pro ten můj případ úplně ideální, jak jsem si to počítala přes ten vzoreček 1/8 QL na druhou, tak úplně ideálně používají tyhle základní vnitřní veličiny. Potom jsou tady taky nějaké hlavní veličiny. Vidím, že tady je nějaký moment M1, moment M2, jsou tady nějaké úhly alfa. Tady tyhle síly jsou transformované do směru hlavních os. Hlavní osy asi ten pojem znáte. Hlavní osy jsou takové osy, které když
nějak natočíte nějakým specifickým způsobem právě do těch hlavních směrů, tak na tom prvku bude působit extrémní normálové napětí, zatímco smykové napětí jsou nulové. Tak, tady ty hlavní veličiny by mohly být dobré třeba pro zobrazení výsledků pro nějaké detaily. Využití by se dalo najít třeba u šikmých desek, můžu nakreslit, takže když mám takto nějakou desku, která má takhle šikmé ty kraje, tak ty kraje bývají vlastně vzhledem toho šikmého uložení docela dost namáhané, oproti tomu, když tu desku máme klasicky takhle. A v tomhle případě by se právě dalo zobrazit ty vnitřní síly ve směru hlavních os a potom bychom i tu výstuž měli navrhovat, protože čím více se budete od těch hlavních os odchylovat, tak tím více tam té výstuže budete muset dát, protože by se tu výstuž vlastně ukládali mimo hlavní směr toho působení, toho napětí nebo toho zatížení nebo těch vnitřních sil a tím pádem tam té výstuže bude více, když to budete mít mimo ty hlavní osy, takže to je jenom co se týče těch hlavních veličin. Většinou teda asi navrhujete výstuž ortogonální, takže pro nějaké základní případy není potřeba řešit nějaké hlavní směry. Tak, potom jsou tady základní návrhové veličiny, což jsou v podstatě tady tyto základní veličiny zvětšené o účinek kroutících momentů. Tak, kdyby vás zajímalo, jak se tyhle síly počítají, tak našli byste to třeba v helpu. Tenhle odkaz vám možná dám někam do popisku toho videa, ať to máte k dispozici a nemusíte to někde hledat. Tady potom máte vysvětlené, co ty 2D vnitřní síly znamenají, jaké tam jsou hodnoty, které jsou ty základní hodnoty, které jsme si ukazovali. Je tady teda ta důležitá poznámka, že ty momenty jsou orientovány ve směru lokální osy. Tak, potom jsou tady ty hlavní veličiny a tady potom máme ty návrhové veličiny, což je teda tady tohle. Tady potom máte napsané, že tyhle vnitřní síly jsou spočtené podle nějakého algoritmu této normy ENV 1992 1.1, což je teda Eurocode 2, teda přednorma Eurocódu pro betonové konstrukce, takže první tak doporučila bych používat tyhle vnitřní síly pouze pro betonové konstrukce. Nepoužívala bych to úplně asi pro třeba zděné stěny, nebo pokud máte nějaké ocelové nebo dřevěné 2D prvky. Asi bych to úplně nepoužívala, tam bych používala spíš tady ty základní veličiny, nebo třeba ty hlavní veličiny, ale tady ty základní návrhové veličiny jsou vyloženě spočítané podle nějakého algoritmu, který byl vytvořen nebo který je popsán v betonářské normě, takže z toho důvodu bych to nepoužívala pro nějaké jiné materiály. Je tady poznámka, že ty vnitřní síly nebo ten výpočet vychází z metody Wood Armor. Jinak teda ve SCI potom jsou třeba pro betonové konstrukce ještě jiné vnitřní síly, které najdete tady v návrhu, tady vnitřní síly pro návrh pro 2D prvky. Tyhle vnitřní síly jsou jiné než tady tyhle v tom klasickém servisu výsledky. A tady tyto síly, nebo tyhle síly se potom počítají podle jiné metody, podle Baumanovy metody, takže kdyby to někoho zajímalo, tak si můžete najít ten rozdíl mezi těmi dvěmi metodami. Tak a tady už potom vidíme ty vzorečky, jak se ty síly počítají, takže tady třeba vidím, že moment MXD, to Dčko je teda, že to je jakoby design forces, takže návrhové vnitřní síly, a tady teda vidím, že se to počítá jako ten moment MX, což je teda ta základní veličina, plus ten kroutící moment, pokud jsou tady splněné nějaké podmínky. Ty návrhové vnitřní síly jsou v podstatě zvětšené, tady ty základní veličiny o účinku těch kroutících momentů. Ještě tady možná vysvětlím ten popisek, takže zase MX znamená, že ta síla je ve směru lokální osy X, anebo tady MY ve směru lokální osy Y. Dčko je, že jsou to teda návrhové veličiny, plus a minus, řídí se to tady tou zetovou osou, tou modrou, takže jelikož mi teďka ta zetová osa směřuje nahoru, tak já mám kladný povrch té desky nahoře, plus je teda horní povrch, v tomhle mém případě M minus je potom spodní povrch. Nemusí to tak ale být vždy, protože vy si ten lokální souřadný systém, on se dá prohodit, aby ta osa směřovala dolů. V tom případě byste to měli vlastně prohozené. Ale jako výchozí nastavení programu, tak plusko je horní povrch, mínusko je spodní povrch a řídí se to teda ještě jednou řeknu tou zetovou lokální osou toho prvku. Takže plus minus jsou povrchy, to je teda asi jasné. A tady jsou potom ještě nějaké speciální hodnoty. V podstatě asi nejdůležitější jsou tady ty MXD,
a MYD. Tady tyhle další jsou potom jakoby speciální vnitřní síly, které jsou definované v té přednormě, takže tam byste našli třeba, co ty vnitřní síly znamenají. Tady tyhle základní návrhové veličiny jsou vhodné pro ruční výpočet nebo ruční návrh výstuže, takže pokud potřebujete ručně navrhnout výstuž, tak je ideální vzít tyto síly, protože jsou teda navýšené oproti těm základním veličinám o ty kroutící účinky, o ty kroutící momenty. Zároveň tady tyhle síly jsou vhodné spíše teda pokud navrhujete ortogonální výstuž. Kdybyste navrhovali třeba nějakou výstuž, která je nějak natočená, tak tam to úplně vhodné není a není to vhodné ani třeba pro prvky, které jsou výrazně namáhané kroucením. Takže je to spíše pro ten ruční výpočet, pro nějaké ty základní případy toho výstužení, ideálně ortogonální výstuž teda. Tak, poslední typ hodnot, který tady jsou, tak je výslednice. A výslednice, to jsem teda nikdy nepoužila. Co tady máme dále, tak vy si teda můžete ty vnitřní síly, vyberu třeba tady zpátky ze základní veličiny, zobrazovat jako takto nějaké barevné plochy. To si zobrazujete, když máte tady takto aktivovaný ten standardní výsledek. Dále si můžete zobrazovat výsledky třeba pouze na okrajích té desky. Takže když dám obnovit, tak to mám zobrazené výsledky na okrajích. Případně tady je ještě možné zobrazit výsledky na řezech. To znamená, že nejprve, pokud chcete zobrazit tyhle výsledky, tak musíte si ten řez zadat. Tak ten řez se dá zadat zase tady z toho zadávacího panelu z výpočtu a výsledky a tady máme řez na 2D. Tak, takhle si tady kliknu řez. A když se vrátím do těch výsledků a aktivuju si výsledky na řezech, dám obnovit, tak ještě si teda vyberu tu desku. Tak, vidím, že to mám zobrazené, tak to je jenom na tom mém zeleném řezu. V případě můžete zobrazit zároveň jakoby ty barevné plochy i takhle tu hodnotu na tom řezu. Tak, průběh můžete tady nastavit, že chcete třeba zprůměrovat tu hodnotu po délce toho řezu. Tak, poloha diagramu to není úplně důležité, dále si tady můžete zdrhnout, co chcete tady vidět. Teď bych třeba chtěla skrýt jednotky, tak tady si jenom odtrhnu, že nechci zobrazovat jednotky a mám tady teďka jenom hodnotu. Tak, tady jsou potom nějaké grafické možnosti, jak si můžete ten diagram zobrazit. Orientace popisky může být takhle jakoby svislé anebo vodorovně. Tak, nastavení tabulky se týká náhledu reportu. Takže vy si ty výsledky můžete zobrazovat nejen takto graficky, ale taky v nějaké tabulce. Takže první možnost je teda tady tlačítko náhled reportu. Tak, tady vidím, že mám ty hodnoty zobrazené teda pro jméno té desky, síť toho konečného prvku, kde to přesně je, tady jeho pozice i souřadnice XYZ, od jakého to mám zatěžovacího stavu a tady potom hodnoty. Takže tady na tom prvním řádku máme hodnoty mx, tady potom na druhém máme hodnoty my, kroutící momenty, smykové síly, normálovky a ta vodorovná složka od smykové síly. Tak a když třeba nechcete zobrazit nějaký sloupec, třeba tady vidím, že ty hodnoty nxy mám nulové, tak klidně bych tady mohla v panelu vlastností deaktivovat a když dám obnovit, tak ten sloupec se mi skryje. Tak, dále můžete ty výsledky zobrazit v tabulce, takže tady je nějaká tabulka výsledků. Takže tady máme nějakou tabulku, je tam v podstatě to stejné jako v tom náhledu. Výhoda té tabulky je taková, že já si tady takhle posunu trochu dolů, ale když kliknete tady do toho čísla toho řádku, tak vám by se mělo vysvítit tady v tom prostoru řez, kde jsou ty výsledky, nebo kde vlastně byste věděli, kde ty výsledky jsou. Když si kliknu tady třeba na 4, tak vidím, že tu hvězdičku mám teďka tady. Tak můžu zkusit kliknout třeba někam jinam. Tak vidím, že teďka tu hvězdičku mám teda tady. Takže tady v tomhle místě jsem. Jinak tady ta tabulka výsledků jde taky exportovat do Excelu, takže tady potom je tlačítko exportovat do Excelu. A nemusíte ty hodnoty ručně přepisovat, můžete se to rychle vyexportovat. Tak, už jsme otvírá Excel, takže tady potom mám ty hodnoty takhle vyexportované. Ještě proč jsem tady vymodelovala tu druhou desku, na to jsem trošku zapomněla, ale v podstatě jsem chtěla jenom ukázat, že tady v tomhle případě jsem měla ten moment 25 toho ručního výpočtu ve směru té lokální osy Y, což byl vlastně tenhle směr.
což tady vlastně vidím, ale tady u té druhé desky ten prostý nosník mám orientovaný takhle. Takže takhle. A vidím, že to mám teďka teda tady v tomhle případě ve směru té lokální osy X, té červené, takže tady bych u té druhé desky musela zvolit tady tu hodnotu MX, abych dostala ty správné hodnoty. Tak vidím, že to je úplně stejné. Když se podívám na MY, tak vidím, že i v tom druhém směru té desky vznikají nějaké ohybové momenty. Samozřejmě ta deska se prohýbá v obou směrech. Vidím, že to je přibližně desetina, co bylo vlastně tady v tomhle rozpětí, ale není to pravidlo, záleží na tom, jak je tady to druhé rozpětí velké. Tak to je ode mě asi všechno. Možná mě ještě napadá jedna poslední věc, to, že jsem vytvořila přednedávnem tady takovéto PDF, kde jsou vlastně popsané všechny ty vnitřní síly, jak jsou orientované a k čemu jsou dobré. Jsou tam i různé odkazy na ten help, takže možná to někam nahraju a taky přidám do popisku videa, ale musím vymyslet, kam to nahrát, protože úlož to už neexistuje. Tak, to je ode mě všechno. Je to teda mega dlouhé video, nedá se nic dělat. No nic, děkuji za pozornost a budu se těšit někdy u dalšího videa. Tak ahoj.